Jana Štroblová, Zapomenutá korunka. Občas se i květiny dozvědí, že někde je místo, kde by se jim mohlo líbit, kde se po nikom nešlape a křehké věci se netrhají, kde se dá růst a něžně se vyslovují jména: Bolehlav, Jitrocel, Dobromysl, Plavuň, Ožanka, Půpava, Mateří douška, Meduňka. Kdo ví, jestli jim to dali na vědomí poštovní holuby, anebo větry a vánky, nebo jestli to přes hory a doly a louky vybubnoval cvrččí tamtam. Jednoho dne zkrátka vědí, že jejich ráj je tam a tam. A tu pampeliškám i dalším uletí hlavy. Obláčky křídlatých semínek stoupají přes louky, doly hory, zatímco pod zemí se plazí dychtivé odenky a hlízy jiných květin. Taky tam. Tam, kde se koná ráj, mumraj, rej, třeba jen malý ráj na kraji velkého ráje, českého ráje. Ano, je to tak. Letos se květiny, ty jejich vznášející se hlavy, ta klubka dětí, odlétajících z máminých ramenou do světa, stěhují pod prastarý kopec mužný, který ční z krajiny jako záštita. Rovnou do našeho kraje k nám. A tam si teď potichu pro sebe voní, chodí po zemi, potkávají se, zamilovávají se a kvetou. Modrá hanička. Na louce za Dnebohem se právě uklízí jarní květinová pouť. Žluté balonky u polínů asi uletěly k slunci. Včely skoupily všechnu jedlou vatu růžového rdesna. Bílé větříky posledních sasanek roztočil vítr tak, že lístky z nich opadaly a víří po zemi jako ztracené papíry. I fialové zvonečkové cingrlátko vyzvání, že už je té pouti konec. Vítr, který dnes vane, se jmenuje Přelétávánek. Je doopravdy trochu přelétavý, ale tráva ho ráda vidí, vždyť jí přivítá léto. Jedna z letniček už na mezi otvírá oči. Jsou modré. Zamžiká modrýma očima nahoru a koukejme, i nebe je modré. Jak se máš? Zavolá na ní vítr Přelétávánek. Modře. Ach, to je dobře. Zachychotá se vítr Přelétávánek a letí dál. Cestou si usmyslí, že na louce a třeba i v zahradě za plotem uspořádá v náhradu za pouť velký letní karneval. A jen to řekne rozkvétajícím kytkám, už si hledíky vyzouvají a nazouvají své pantoflíčky, macešky zkoušejí strakaté škrabošky, jeden tlustý stvol si o překot nasadí kulatou oranžovou hlavu. Měsíček. Ale to tiché a nesmělé stvoření na mezi pořád ne a ne vymyslet, za co jít, má jenom ohromné modré oči a jinak nic. Jak může jít za modré oči? A taky nemá čas na velké přemýšlení. Moc myslí na Přelétávánka.
Mezi loukou a zahradou se už pomalu řadí průvod masek. Je tady rozcuchaná nevěsta, plamenka, kohoutek, komíníček, ba i kozí brada. Pár květin omylem vzlétlo a jsou teď k nerozeznání od motýlů. Letí to kosatec anebo žluťásek? Letí to maceška anebo babučka? Přelétávánek je tanečník na roztrhání. Nevyjde z kola, tančí i s vířícím chmířím ze zhaslých a rozfoukaných pampeliščích lampionů. Chmíří se mu lepí na jeho neviditelný šat, nohy se mu už motají, ale květiny jsou šťastné. Jen modré oči pláčou, a to tak usedavě, že se nad nimi zas na chvíli přelétávánek zastaví, i když se mu právě točí hlava z poletujících vlasů rozcuchané nevěsty a ještě k tomu je zamilovaný do plaměnky. Modré oči, proč pláčete? A v tu ránu to uhádne sám. Nijak si nemůže pomoci. Myslí na modré oči i při tanci s ohnicí. Zkusí nad tím jet mávnout rukou, jenomže tímhle mávnutím přivábne k modrooké rostlině rodinu motýlů modrásů. Náhodou opravdových motýlů. Žádných létacích převlečených kytek. Najednou má to nesmělé stvoření na hlavě modrou mašli. Na sukni 7 modrých mašlí a ještě k tomu modrou mašli na rameni. Moc mu to v modrých očích sluší. Přelétávánek je pro ten den celý pryč, jak se mu kytička v modrém převleku líbí.